Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Hřib. Dobrý večer, pan Zdeněk Hřib, primátor hlavního města Prahy za Piráty, nebo za Českou pirátskou stranu. A přineste stromek, to je jeden z toho milionu. To je pro vás strom. Co jste slibovali, že zasadíte milion stromků? Tak. Takže zbývá ještě kolik? Já už jsem jich několik zasadil. Dneska jsem třeba sázel jeden v botanické zahradě, ale tenhle je pro vás. Aha. Lípa velkolistá. Lípa velkolistá, tak to děkuju mockrát. Tak koukám, že už raší, jak říkáme my botanici. Raší, proč je zapalená, aby nebyla zima chudince, že, jako, že je chladno. Aby tam mohla být ta mašle, asi myslím. Jo, je to jako jenom ozdobný. Mm-hmm. Tam je květináč. Ne, tak to já vím, že tam je květináč. Protože jinak by to nemělo hranatej tvár. To já jsem jako mazanej. Tak jestli vám to nebude vadit, já bych to dal semhle, aby mezi náma byla lípa velkolistá. Velkolistá se říká? Velkolistá. Já jsem zasadil sám lípu, ale 15-letou rovnou. Koupil jsem takovou tu s tím valem, vypadalo to podobně, ale nehranatě. A nechal jsem si umyslit, když mě uhynul v ořech mělkolistý. Ale pane primátore, tak vy jste měli teď život, jsem to sledoval, jste si dali takovou první hádanici, že jste se tak jako protáhli navzájem. S tím, já nevím, já si nepamatuju ty strany Ruku v ruce a Milujeme Prahu, nebo jak se to jmenuje všechno? Spolek pro Prahu, Praha sobě, dej nám to, nebo jak to je? Tak já... Praha sobě, Praha tobě, spojení pro Prahu a Piráti. My jsme Praha, Praha sobě, Jana Čižinského, potom... Praha sobě Čižinského? Praha sobě Jana Čižinského. Praha sobě je na Čižinském, on se tak nejmenuje? Ne, nejmenujou, ale... No, takhle, já myslím, že už si ty partaje dávají i ty jména do toho. Ne, on jí vede tu stranu, Praha sobě. A to není strana, to je občanská iniciativa. To je občanská, on je z Prahy 7, že jo? Ano. A já jsem se narodil. Starosta na Praze 7. No potom Česká pirátská strana, to jsme teda my. Vy? A potom jsou Spojené síly pro Spojené Prahu. Spojené síly pro Prahu. A to taky jsou... není strana. To je taky občanská iniciativa. Ne, to je předvolební koalice. Předvolební. No, ale teďko tam byly ty hádanice, tak první aféra byly ty elektroměry, to už se vyřešilo teda. Já myslím, že to už jsme si vyjasnili. To jste si vy vyjasnili a my lidi to taky můžeme považovat za vyjasněný. Šmírovačka nebude. Šmírovačka nikdy být neměla. A já jsem koukal, vy jste pak se hájili tím, že vlastně vy jste to nechtěli, ale že teda pan Pospíšil, který je Praha sobě, tobě, dej mi to, nebo chce... On je TOP 09 vlastně a ty jsou součástí Praha sobě, nebo jak je to? Pan europoslanec Jiří Pospíšil je předsedou TOP 09, která je součástí Spojených sil pro Prahu, která je součástí vládní koalice v Praze. Tak díky za stručný vysvětlení. Tak ten s tím přišel a vy jste řekli, že on si to vymyslel, nebo co, že to tak nebylo, že vy jste chtěli vědět, kolik je prázdných bytů, nebo jak to bylo? No, tak tam došlo asi k nějakému nepochopení, ale my jsme určitě nikdy neplánovali nějak se koukat, které konkrétní byty mají, kolik na elektroměru. My jsme plánovali udělat anonymizovanou analýzu dat, které už jsou vlastně shromážděné a z toho nějakým způsobem odhadnout s určitou přesností, kolik je tak v Praze prázdných bytů, protože v určitém okamžiku se zdálo, že máme v koalici takové dva názorové tábory a jeden z nich v podstatě Spojené síly pro Prahu říkají, že to vlastně problém není a ten druhý názorový tábor Praha sobě říká, že to spíše problém je, no a tak a mě napadlo, že těch bytů? Uděláme analýzu. No tak v novostavbách se to liší podle zdroje, ze kterého vycházíte, ale je to kolem, říká se, kolem 30%. Ale zásadní otázka je, jestli je to problém i starší zástavby nebo jenom těch novostaveb. Tam se to počítá mnohem hůř. Za dva roky bude cenzus Českého statistického úřadu, tak bude se to spočítá znovu. Ale shodli jsme se teď v koalici, že to určitě problém je a že je potřeba to řešit. Ale určitě to není zásadní
problém z hlediska toho, jak vyřešit tu krizi dostupnosti bydlení. Tam je nutné především zrychlit to stavební řízení, no, to odblokovat brownfieldy, opravovat městské byty, podporovat družstevní bydlení budeme teďka. To jsem koukal, no. Ale prosím vás, to s těma bytama, to řešení, jako máte na mysli, aby bylo víc dostupných bytů? Aby si to mohl normální člověk dovolit. Tak kdybyste chtěli, abych s váma udělal sázku, ale nevím, no, jestli byste to pak proplatil, jsem ochotný nebo vysokou částku. Já myslím, že se to v Praze nepovede. Ono to záleží nejenom na nás. Ne, já si myslím, že se to nepovede. Záleží. A jsem ochotný se vsadit. Vodost, jako. Ale vodost. Ale to dobře, řekněte mě, byste říkal ten váš recept, to znamená zlepšit výstavbu, zužitku a brownfieldy. A co jste ještě říkal? Že to záleží i na externích faktorech. Na externích faktorech, no musíte říkat konkrétně. Když jde o sázku, tak musíme vědět, o co hrajeme. Ale ještě jsme se nevsadili, ale bychom si to vyjasnili. Externí brownfieldy, to se bytů zase tak, jako že se tam postaví činžáky, myslíte? Ty nejsou externí, ty jsou spíše interní, ty brownfieldy, oni jsou v takovém širším centru Prahy. Jo, a nemyslíte, že zelený budou pro, že se budou stavit baráky? Tak brownfieldy jsou od slova brown, takže ty zelený nejsou, takže s tím nebudou problém. No zeleným to bude jedno, od jakého slova to je, ale řeknou, že tam je syslík a jste vyřízený. Já myslím, že na brownfieldech teď syslík žádné nemáme. Dobře, takže by se tam něco postavilo. Tak. Pak dál je lepší správa těch bytů, co jsou. Ano. No. Městských bytů, které jsou, které se musí opravit. Některý z nich jsou teďka prázdný. No a těch moc nebude, ne? Tak těch neopravených by mělo být kolem 2000, který může město a městské části opravit a na to máme plán, že se budou opravovat. Dobře, tak tam bude něco, no a pak? No potom ta podpora družstevního bydlení. Podpora družstevního? Já si ho slibuju. Jo? No. Tak a tam bude družstevní bydlení a tam bude mít podíl město jako v tom družstvu? To je takový plán, který bude představovat Hana Marvanová, tak já bych jí to nerad vyfoukl, to představování. No, nevyfouknete, když neřeknete, jestli tam bude mít podíl město v tom družstvu. Bude tam mít podíl. No tak to je katastrofa, no. Jak mé město v družstvu, tak to je družstvo na zešílení. No tak to je ono družstvo i tak, je těžký a ještě s městem. Ale dobře, tak možná se ukáže, že to bude dobrý. To znamená, že město tam bude mít nějaký podíl, dá lacinějš pozemky, přispěje na to trošku. Lidi si postaví teda v rámci družstva byty levněji, než by je stavěli, nebo pořizovali, kdyby se je kupovali. No to bude trochu složitější, ale víceméně ano. Jak složitější? Tak tam je problém třeba v tom, že je obava, ale já to asi fakt nemůžu říkat. Říkejte, jaký jsou problémy. Vy teď máte říkat, že tam nejsou problémy. Maria. No, ale druhá věc je, no, jako ne, že bych vylučoval družstevní bydlení, ale myslím si, že to bude dost těžký a v Česku to tak úplně nefunguje. Tady ty družstevní poměry, znáte to. Lidi tam zápasejí, ty z přízemí nevědí, proč mají přispívat na střechu, do dneška se to učí. Že jo, já znám lidi, co mají otevřeno do chodby, aby brali teplo z chodby, hele. Takže říkají, když to platí, že si to chtějí užít, že jo. Tomu rozumím, ale přece jenom to asi není problém jenom toho, že ten byt je družstevní. No, že tam je to ještě trošku háklivější, protože tam to zasedání družstva, rada družstva, družstevní podíl, vykupování podílu, není to tak jednoznačný vlastnictví, družstvo rozhoduje. Že? Já myslím, že ten družstevní princip je tady u nás celkem zažitý, je to i v zemích okolo nás a myslím, že to není až tak jako něco, co by není to nemožný, no, ale může to být namahavý. A nevím, jestli to teda, já si myslím, že v Praze bytovou krizi z hlediska vašich představ nevyřeší nic, protože zájem o byty v Praze bude čím dál větší. No to bude, protože tady probíhá takový proces, kterému se říká urbanizace, což znamená, že se lidi stěhují do měst. A v roce 1950 bylo ve městech asi 1/3 světové populace a v roce 2050 bude asi 2/3 světové populace ve městech. To znamená, my se teďka nacházíme v určitém středu takového velkého procesu, který pochopitelně se dotýká zejména měst a jejich administrativy a ty se s tím musí nějak poprat. Ale města třeba na západ od nás se s tím perou momentálně podstatně lépe, takže a daří se jim nějakým způsobem lépe bojovat s těmi cenami bydlení, takže já předpokládám, že ta řešení jsou do určité míry i použitelná tady v Praze. Třeba Londýn? Tak Londýn není úplně dobrý příklad. Ne? Ne. Tak tam si můžete nechat o vlastním bytě, pokud teda už nějaký nemáte, v podstatě jenom zdát. Ale proč? No, protože ten Londýn je velice jako atraktivní a tam se těch lidí stěhuje opravdu hodně. Na Praha bude taky takhle atraktivní.
Praha je. To je to, na co sázím já. Praha je už atraktivní, ale Praha má také velké rezervy, například na těch brownfieldech, kde může se ubytovat ještě nějaké 100 tisíce obyvatel, když se to dobře uchopí. No, 100 tisíce. 100 tisíce, jako. Jako pokud nejde o kotce, tak 100 tisíce, to nevím, ale... No, tak je to možný, já samozřejmě nejsem odborník a nevěnuju se tomu, ale třeba na Londýn jsem se díval. Londýn od roku 2001 do roku 2015 měl systematicky větší nabídku volných bytů, než byl nárůst domácností, který měli zájem o byty. A bylo to vlastně v celé Británii za posledních 11 let. Mám tady grafy, to si pak můžeme dát dílně, nechci se tím obtěžovat lajky. A... někde klesla cena, někde nájem, někde míň, někde víc. A Londýn? Cena stoupla 10x. Praha je něco jako Londýn, uvidíte. To je klenot evropský. Já myslím, že... budou palby zabity tady. Já myslím, že Praha je spíš něco jako Vídeň nebo Mnichov. Ona, Mnichov je chuděra. To je takový šerý městečko proti Praze, že? Ne, ale tak druhá věc je, znáte nějakou lepší investiční jaksi komoditu, než je byt například v Česku, než je byt v Praze? Co byste mi doporučil? Dejme tomu, že mám 10 milionů. Buď si můžu koupit byt v Praze, anebo? A nebo zajít k investičnímu poradci. Jo, takhle. A ten řekne, ať to dám do těch fondů, pro který pracuje. To mě říkala paní v bance, tady ty fondy jsou všechny výborný a to já říkám, já půjdu do kterýhokoliv z nich, do kterého půjdete s penězma i vy. Tak teďko řekněte, který to bude, a řekla, žádnej, to je moje práce. Já ne k investičnímu, ale tak co byste udělal vy? Dejme tomu 10 milionů. Co byste, já bych řekl byty, ne, nebuďme dobytek, nevykupujme ty byty lidem, co chtějí bydle. Tak co byste udělal? Já bych doporučil investovat do dětí. Do dětí? To mám hotový. Možná by se ještě to už se začíná vracet. Ne, to dobře, ale jako když budu chtít investovat, abych měl pro děti případně rezervu na studia, nebo něco, mám volných 10 milionů, ale byt ne. Máte volných 10 milionů? Ano, byt v Praze ne, to mám víc, ale to je jedno, 10 milionů. A teďko, co bych měl koupit? No, tak to záleží. Ne, ale já myslím, aby vy jste si to rozhodl. Ne, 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 podle mě na to jdete úplně špatně. Jo? Ne, jo? No. Aha, vy máte volných kolik? Ne, vy byste měl investovat. Vy půjdete z kolika? Vy byste měl investovat do zážitků. To já jsem narvaný zážitkama zadarmo. Já jsem narvaný zážitkama zadarmo. Si dám PlayStation, tam to vykropím a... jsem plný zážitků. Tak potom můžete investovat třeba do alkoholu, ve vodce 40%, tak... Jakože bych se uchlastal, no tak to... většinu z těch peněz dostane někdo jiný teda. No a co teda bude to první, co jako pocítíme, jak si z období té vlády Pirátů? Co byste tak tipnul? No tak měli bychom co nevidět začít stavět metro D. Tak... metro D? Metro D. To je který? To je to? To je to z Pankráce do Písnice. Z Pankráce do Písnice, ještě Praha? Už. Děkuji. Už. Co? Že už je Praha. Ona bydlí taky za Prahou. Ona ještě nebyla jako předtím. Teď už je Praha. No ne, ale to je z Pankráce do Písnice. A kdy to bude jezdit? No, mělo by to jezdit 2028. Tak to je první, čeho se dočkáme, jak si... To je dost pozdě, ne? A toho se ještě, já myslím, že toho se ještě dožijete. Jako... to je